Projekt Budu pomáhat CZ, kalendář pomoci a v něm další naše oběť, v uvozovkách oběť, a tou obětí je zpěvačka a herečka Markéta Procházková. Markéto, jak se ti fotilo, jak se ti to líbilo? Jo, děkuji za optání. Tak já Honzíka znám strašně moc dlouho a vás jsem poznala dneska a moc jste sympatičtí, takže děkuji za pěkný dopoledne. A Honzíka jsem označila, už ani nevím, jak je to dlouho, za svého dvorního fotografa, takže mě se s Honzíkem vždycky dělá dobře a on je vlastně jediný, s kým já jsem ochotná fotit svoje osobní fotky. Vy v současné době jste vidět v televizi, ať už v televizních soutěžích, pěveckých, anebo řekněme sportovně soutěžních, taky účinkujete v mnoha muzikálech. Je to tak, že tím, jak jste víc vidět a slyšet, tak tím víc stoupá i zájem neziskovek o vás, o vaši osobu? Ano, je to tak a je to logický, protože vlastně, když jsem dřív pomáhala v rámci třeba divadel a projektů, tak my jsme byli nějaká parta, takže třeba muzikál pomáhal někomu a šli jsme někam třeba zaspívat nebo s někým promluvit, nebo jsme vybrali nějaké oblečení pro někoho nebo tak a podobně. A čím člověk jako se stává větší třeba známou tváří, tak tím logicky i je o něj větší zájem, protože pro ně je to důležitý, aby někdo, kdo je vidět, to mohl propagovat, takže jako logicky ano, jo, je větší teď zájem o to. A vy tu svoji tvář, kromě jiného, tedy propůjčujete domácí hospicové péči, nebo podpoře právě téhleté oblasti v neziskovém sektoru, co to je? To je moje milovaná Bárka z Jihlavy. Já jsem neskutečně ráda, že jsem je poznala. Poznala jsem několik žen, které opravdu pomáhají vlastně vlastnoručně. Je to pomoc nejenom starým lidem, ale i lidem, kteří to mají takřka za pár a nechtějí zůstat v nemocnici a chtějí zůstat s rodinou, ale ta rodina třeba nemá tu sílu nebo tu kapacitu na ně být poslední minuty života. A tyhle ty ženy těm lidem pomáhají, aby mohly umřít a rozloučit se v rámci své rodiny, v rámci svého domu. Jak ta pomoc konkrétně může vypadat, kdyby se třeba do toho někdo chtěl zapojit další vedle vás? Já se ženám snažila pomoct vlastně díky vítězství finančně a teď určitě budu dělat koncert v Jihlavě, který bude, ten výtěžek bude určitě pro tuto Bárku. Takže finančně se může zapojit kdokoliv, tím, že třeba přijde na ten koncert, tím, že přidá sám, oni mají účet, takže tam může poslat peníze. Myslím si, že sám každý může pomáhat svým sousedům a podobně. Přijde mi to normální a měli bychom myslet na to, že to je to, co nás drží nad vodou, jo? Že máme někoho, na koho můžeme zazvonit a není to jenom, že potřebujeme mouku, když něco pečeme, ale když třeba je někdo starý a neumí si dojít pro nás, nákup, tak my můžeme prostě svým sousedovi nakoupit. To si myslím, že může dělat každý. V rámci této Bárky, oni jsou to ty ženy, jsou zaměstnaný, jo? Takže nevím, jestli může někdo cizí takhle pomoct, ale může se tam rozhodně nechat zaměstnat a pomáhat takhle. Vy říkáte, že pomáháte normální, v podstatě co vám to přináší ta pomoc? Jaký to jsou pocity nebo jakou to pro vás má hodnotu? Je to pro mě něco tak neskutečně přirozeného a normálního, že je mi o tom i těžko jako mluvit, protože mi přijde od jak tě živá, byla jsem v tom i vychovaná, naštěstí děkuju rodičům, že pomoc blížnímu je prostě normální. Takže mě to přináší asi radost, že třeba vidím, že to někomu opravdu pomohlo, nebo že se jenom usměje ten člověk. Já třeba opravdu miluju stáří, takže kdykoliv můžu a vidím starého člověka, tak a vidím, že nese nákup nebo jde přes cestu nebo něco, tak já pomůžu, protože pro mě jako já nemám ráda lhostejnost a nemám ráda cynismus na tohle konto, takže mě to, já nevím, mě to přináší prostě radost, ale přijde mi to opravdu normální. Měla byste ještě na závěr nějaký vzkaz pro lidi z neziskovek? No, že jsou skvělí, ať v tom pokračují a ať co nejvíce se takhle prezentují, aby ty lidi přišli na to, že opravdu všichni můžeme pomáhat. Markéta Procházková, děkujeme. Já taky děkuju, mějte se hezky.